V dnešním díle se podíváme na to, co to je Mesh Bed Leveling, jak ho nastavit a jak ho používat. Tento díl je pokračováním všech předchozích dílů. Pokud jste je neviděli, podívejte se prosím na ně. Než začneme, rád bych poděkoval všem, kteří se rozhodli podpořit tento YouTube kanál. Pokud chcete patřit mezi ně, odkaz na PayPal naleznete v popisku pod videem. Jedná se o pokročilejší verzi manuální kalibrace a zároveň o jednodušší verzi automatické kalibrace tiskové podložky. Rozdíl je v tom, že nekalibrujete podložku vůči trysce, ale trysku vůči podložce. Kalibrace se v tomto případě neprovádí kalibrační sondou, ale manuálně. Provádí se na předem definované mapě bodů v našem Fiverr. Díky této kalibraci bude naše tiskárna vidět, v jakém stavu je naše tisková podložka, a v průběhu tisku dokáže kompenzovat její nerovnosti. Tím dokáže zajistit, že první vrstva bude mít všude stejně vzdálenou trysku od tiskové podložky a nestane se, že by na jednom místě tryska tiskla třeba do vzduchu. K tomu, abychom mohli kalibraci začít používat, musíme upravit konfiguraci našeho Fiverr. Nejdříve si najdeme a odkomentujeme Probe Manually. To našemu Fiverr řekne, že vzdálenost budeme nastavovat ručně místo kalibrační sondy. Pokud chceme mít jistotu, že nám na jednotlivých bodech nebude tryska tlačit na podložku, můžeme si nastavit startovací pozici odkomentováním Manual Probe Start Z. Jelikož chceme celou kalibraci provádět pouze za pomocí tiskárny, zapneme si podporu pro kalibraci pomocí displeje odkomentováním LCD Bed Leveling. Jako další potřebujeme nastavit typ kalibrace. Najdeme a odkomentujeme si Mesh Bed Leveling. Tím si zvolíme metodu vygenerováním mapy bodů a krok za krokem kalibrací na každém jednotlivém bodu. Dále si najdeme sekci Mesh a nastavíme si počet bodů kalibrace. Ve výchozím stavu jsou nastaveny 3 body na ose X a 3 body na ose Y. Prozatím to necháme tak, jak to je. Nyní je potřeba se rozhodnout, zda chceme použít výsledek kalibrace při každém tisku nebo pouze pro určitý tisk. Pokud při každém tisku, odkomentujeme si Restore Leveling After G28. To nám zajistí, že po provedení homování se opět načte výsledek kalibrace. V opačném případě by se výsledek kalibrace ignoroval. Pokud chceme výsledek kalibrace použít jen u některých tisků, můžeme si do startovacího G-code v našem sliceru hned po G28, alias homování, přidat na nový řádek M420S1. Tím tiskárně řekneme, že se má načíst výsledek kalibrace a použít pro aktuální tisk. Já preferuji variantu v nastavení tiskárny. Díky tomu nemusím měnit žádný z již vyexportovaných souborů a mohu tisknout, jako bych nic nezměnil. Jako poslední bude nastavení baby steppingu. To je vlastně živá editace vzdálenosti trysky od tiskové podložky v průběhu tisku. Vyhledáme si baby stepping a ujistíme se, že je odkomentován. Jako další si odkomentujeme baby step display total. Díky tomu při editaci baby steppingu uvidíme, kolik kroků jsme již provedli od posledního homování. Nyní můžeme zkusit nastavení vybuildit pro naší tiskárnu. Já používám Ender 3, stejně jako v předchozích dílech. Bohužel u Ender 3, stejně jako třeba u Anet A8, narazíme na omezení velikosti Fiverr. Jak z toho ven? Začneme odmazávat věci, které nepotřebujeme. Určitě nepotřebujeme Arc Support. Jedná se o věc, která je vhodná spíše pro laser nebo CNC a také záleží na sliceru, který používáme. Skoro všechny Arc nepodporují. Pokud nyní klikneme na Build a opět uvidíme chybu, budeme muset smazat něco dalšího. V případě Ender 3 můžeme vypnout Power Loss Recovery, což je navázání tisku po výpadku proudu. Bohužel tato obnova tisku není tak dobrá jako u tiskárny Prusa MK3. MK3 si ukládá pozici trysky. Tato varianta ukládá pouze informaci o vrstvě. Pokud chceme tuto funkcionalitu zachovat, můžeme se podívat na alternativní řešení. Jedno z nich je zjednodušení menu pomocí Slim LCD Menus. Tím ale přijdeme o spoustu dostupných nastavení v menu. Pokud patříte mezi uživatele, kteří spíše tisknou, než je tiskárnu ladí, toto může být volba pro vás. V opačném případě budeme muset zajít do hlubších vod nastavení.
Jako první můžeme zrušit bootovací obrazovku. A náš vlastní stavový obrázek. Pokud máme v našem firmware již nastavené hodnoty zpět kalibrace trysky, můžeme si z menu odstranit možnost editovat toto nastavení, případně dělat automatickou kalibraci PID. No a na závěr můžeme zmenšit Marlin logo odkomentováním boot Marlin logo small a skrýt sekci s informací o naší tiskárně zakomentováním LCD info menu. Volba je jen na vás. Já půjdu cestou Power Loss Recovery. Předtím, než nahraji náš upravený firmware, přejmenuji si tiskárnu na My Ender 3 Mesh Pad Leveling. Předtím než začneme, provedeme základní kalibraci tiskové podložky dle předchozího videa. Trysku i tiskovou podložku necháme nahřátou. Při kalibraci samotné si tiskárna vytvoří mapu bodů dle naší konfigurace. Každý bod je uložen jako rozdílová relativní hodnota naší Home Z pozice. V našem případě se vytvoří mapa se 3 body na ose X a 3 body na ose Y. Celkem tedy 9 bodů. Průvodce kalibrací spustíme vstupem do menu Motion, Bed Leveling, Level Bed. Tiskárna se vyhoumuje a po potvrzení tlačítkem najede tryskou na první bod. Mezi trysku a tiskovou podložku si vložíme papír, popřípadě jinou kalibrační pomůcku a budeme postupovat jako při základní kalibraci jen s tím rozdílem, že nebudeme točit s kalibračním kolečkem. Místo toho budeme pohybovat tryskou za pomoci ovládacího prvku naší tiskárny. Pomalu budeme trysku přibližovat k tiskové podložce a když jsme spokojeni se vzdáleností, potvrdíme a přejdeme k dalšímu bodu. Takto projdeme všech 9 bodů. Když jsme hotovi, uložíme si výsledek kalibrace. Zároveň si můžeme nastavit výšku, na které tiskárna začne ignorovat rozdíly z předchozí kalibrace. Tato výška je u každého bodu jiná, jelikož se bere dle rozdílové hodnoty každého bodu. Následně můžeme dát tisk testovacího modelu. Než ale budeme tisknout testovací model z předchozího videa, vytiskneme si jako první čtverec uprostřed tiskové podložky a na něm si doladíme vzdálenost trysky od tiskové podložky. Pokud se nám zdá, že je tryska příliš vysoko, nebo naopak příliš nízko, můžeme si dvojklikem otevřít menu pro baby stepping a výšku první vrstvy ještě více doladit. Jelikož naše tiskárna ještě nedisponuje kalibrační sondou, tento baby stepping tudíž nemůže být spojen se Z offsetem sondy. Není tudíž ani ukládán a po skončení tisku je naše nastavení smazáno. Proto baby stepping budeme používat opravdu jen k doladění první vrstvy. Když jsme spokojeni s tím, jak vypadá naše první vrstva, můžeme tisk ukončit. Výslednou hodnotu aktuální kalibrace si po skončení tisku zapíšeme do Bed Z, což je v zásadě to samé jako baby stepping, jen se jedná o nastavení, které se ukládá do paměti naší tiskárny a tak ho lze použít i při dalším tisku. Když se podíváme na tento testovací objekt, uvidíme, že na začátku byla tryska trochu daleko od tiskové podložky, ale pomocí baby steppingu jsme svou první vrstvu dostali přesně tam, kam jsme chtěli. No a nyní můžeme dát tisknout náš testovací objekt.
Jako testovací objekt jsem zvolil stejný objekt jako v posledním videu o manuální kalibraci tiskové podložky. Pokud jste to video neviděli, podívejte se prosím na něj. Jestliže jste zvolili metodu načtení výsledku kalibrace pomocí M420S1, budete muset tento soubor upravit, případně vyexportovat znovu. Jak můžeme na našem testovacím tisku vidět, až na maličké nedokonalosti, máme po stranách, ale i uprostřed tiskové podložky, první vrstvu, řekněme, perfektní. Proto s klidem v duši můžeme naši kalibraci prohlásit za ukončenou. Díky za sledování, zase někdy, čau. Počkat, opravdu? Opravdu můžeme naši kalibraci prohlásit za ukončenou? Jak jste přelko viděli, vše proběhlo krásně. Výsledkem našeho sněžení je, že máme perfektní první vrstvu i na nerovném povrchu. Popravdě, až tak růžové to není. Výsledek kalibrace je platný pouze na aktuální stav tiskové podložky. Ten se ale může velice jednoduše změnit. Třeba takhle? Takhle? Nebo takhle? A taky takhle. No a takhle to rozhodíme úplně. A takhle vypadá zahození posledních 3 hodin práce. Dokonce i jen sundování výtisku nám může znehodnotit naší kalibraci, pokud naše tisková podložka není dostatečně stabilně připevněna. I když tato metoda vypadá super, pravda je ovšem úplně jiná. Jaká? Udělejte si obrázek sami. Tolik testů, jen abych dosáhl perfektního výsledku pro toto video. Proto se v příštím videu zaměříme na metodu, která nám pomůže vyhnout se této hromadě odpadu a přitom dosáhnout perfektní první vrstvy bez námahy. Na závěr ještě jedna metoda, která nám může znehodnotit výsledek naší kalibrace. Doufám, že se vám video líbilo a přišlo vám užitečné. Pokud ano, zvažte kliknutí na tlačítko To se mi líbí, popřípadě se přihlaste k odběru kanálu. Chcete-li podpořit tvorbu dalších videí, můžete tak učinit na odkazu v popisku pod videem. Děkuji za sledování. Budu se na vás těšit zase příště a pamatujte si, že i nemožné je možné.